I'm gonna spin it. Krásný den vám všem přeju. Holky, pojďte za mnou do toho intra, ať diváky to přilaká. Vítáme vás všichni diváci u nového videjka. Dneska tady máme Jiťu, Kubu a Simu. A samozřejmě nesmím zapomenout na našeho nového maskota Ralfa. Ralfe, ukaž se. Čau. Dej pac. Neumí to ještě. Zítra mu budou 3 měsíce, teda pozítří. Každopádně dneska tady jsme proč? A to z toho důvodu, že budeme měnit alternátor na tomto skvělém vozidle. Jak jistě víte, tak v původní sérii tady transportéru, tak jsem dával repasovat altík, protože svítilo mazání a baterka. A z ničeho nic tady po 2000 km, dejme tomu, nám začala opět svítit. A ať jsem se snažil nějak na to přijít, tak to vypadá, že to je zase baterie, že to je opět alternátor. Zjistili jsme, že má 40 až 70 amper dobíjení, jestli to říkám správně, což mi přijde málo, protože já bych tam chtěl větší baterku a je tam teď aktuálně 75, takže možná jel na max, spálil se nebo něco, nedokážu říct, přesně těm alternátorům nerozumím, ale jdeme teda na to, já musím demontovat nárazník, musím se k tomu dostat, následně si to trošku zvedneme a vyměníme ho, protože máme tady profesionální, nejluxusnější a nejdražší značku Starline. Někteří z vás budou určitě namítat, že je to Starline, ale je to prostě quality control, chápete? Takže by to mělo být OK. Ten, co tam byl, hodně lidí mi říkalo, že se to nerepasuje, že to je na ovno, ale že bošáky jdou repasovat. Já jsem zjistil, že tam mám bošácký alternátor, takže by měl být zrepasovaný správně. Nicméně to nějak nefunguje. Ralfce tam... Dobré. To je tvoje? Frajer? No, malá připomínka. Dávajte si bacha na vaše psí miláčky, protože chutná jim Fridex. Ralf vypil Fridex a byl celou noc na kapačkách. Blbec. Víte kvůli čemu? Kvůli tomu, že bracha dělá Fiaty. Kdyby nedělal Fiaty, tak se nic takového nestane. Takové auto jsou v pohodě. Ráfe, ke mně! Ježišmar, takže teď ho nechal bez dozoru, je prostě ultimátní vražda, že jo. Takže jdeme na to, já se jdu převléct a jdeme makat. Demontuju narazník, je tam je lepší přístup. Z minulého videa vám dlužím vlastně ortel na zadní okno a projet po Václaváku. Sakra, co s tím uděláme? Jestli chcete, aby jsme to udělali, že bychom natočili prostě jedno videjko, že já nalepím ortel prostě na zadní okno, třeba i na boční, ať je sranda, a budem si jezdit prostě na Václaváku a budem natáčet okolní sledující, co si o tom myslí, jestli nás někdo třeba vyfotí, dostaneme se třeba na tu skupinu Ortel Hunters nebo tak, schválně píšte do komentáře, my to pro vás uděláme. Každopádně měli bychom to udělat, protože vám to dlužíme. Teď bychom ho měli vysunout. Tak, nárazník je dole. Nárazník je down. No a tady se nachází alternátor. Si ho jdeme vymontovat. To je hruza, ten pes tady furt něco žere. Furt tady něco žere. V prvé řadě si odpojíme tady konektor. Tak, a tady máme 13 na račnu. To vypadá, že půjde jednoduše. Tak, patku si tam dáme zpátky, ať se nám nestratí. A tady je ještě osmička, která drží ten samotný kabel. To by nám pak mohlo vadit při té demontáži, tak ještě povolíme osmičkou. Přístup krásný. Vypadá, že jsem to ani nedotahoval minule. Tak to povolíme. Ralf mi žere stativ. Je to dřevo, no. Víte, jak to je s těma Staffordama, oni prostě ty dřeva žerou. Vypadá to, že za chvilku ztratíte obraz, protože si ho dál sežere. A je to tam. Nicméně máme to odpojené. On prostě vzal takhle stativ a má ho. No, takže aktuálně bojujeme s napínakem, s napínací kladkou. Tady je šroub, který se má povolit, nicméně jak můžete vidět, tak není úplně v dobré kondici. Bracha, počkej. Pumpni ještě trošku. Op, stůj, mám strach. Já to tady odpojím. Dřemenu, to je zrovna blbé místo asi. Teď to vezmeme rovnou u toho altíku. Moc se tomu nechce. Tady někam zkus ještě kousek. Nedržte, brácha.
Dobré, stůj, ať to nesjede. Tomu se říká profesionální úprava. Nech tak, nech to zaple, ať to... To jak ten typek, bracha, na tom, na Instagramu. A to? Normálně nastartuješ motora, tak tam strčeš robot a on to vyletí. Jo, ale pak bych ho tam už nedal. Necháme si to takhle. To děláš stejně právě. Jo, možná kdybychom to prostříkali nějakým vedečkem, tak to může fungovat, no. Ale necháme tak, jdeme sundat Altík teda. Altík se sundává, tady je jeden šrub, 13. A já myslím, že nahoře je druhý. Zkontrolujem. Nahoře je druhý, přesně tak. Tadyhle. Takže povolíme. Altík by měl jít dolů. Ono to není vůbec složité, ale ten napínák je prostě na hovno, to musíme vyřešit. To je špatné. To až se nám někdo dojebe, tak to bude problém. Začneme tady s povolováním tohoto. Já. Když jsem to moc nedotáhl, to vypadá. Teď jdeme na ten nahoře. Ten je tam. Tady už vidím. To bude... A jo, půjde to. Druhý šrub. No. A teď? By alternátor měl jít ven. Bez těch nejmenších potíží. Jenom uděláte rup. A je venku. Máme alternátor vyndaný. Tak si jdem pro ty druhý. A zkontrolujeme, jestli máme ten správný. Jste u toho se mnou. Stůjte při mě všichni zvati, protože chci to auto používat. Chci ať to fakčí. Vidím už teď, že je řemenice jiná, takže super bombastik. Tak. Velikostně je asi stejný, ale tady řemenice je jiná. A víte co? Na tohle my nemáme povolovač. Nic, tak já to teda zkusím tam naimplementovat, no. Tak asi to tam jdem zkusit dát a uvidíme, třeba to ten napínač, který je úplně v hajzlu, napne. Bracha? No. Potřebuji šrub. Tady jsou. No, tak já ho dotáhnu teda, no. Tak. A tím máme dotažený. Teď teda asi zkusíme nahodit ten řemen. Já to ještě pro příště promážu. Ať to tam máme. Když už, tak už. Přece jenom to ještě někdy budeme asi sundávat, to tak vypadá. Já už to koupím nové, přisahám. Pojď, povoluj. Měl by to být cajk. Auto jede dolů krásně. Napínák se zatím ani nehnul. Tady dám ruku, kdyby to chtěl vystřelit. A už se to hýbe. Pojď. Ještě? To je všecko? Je to volné. Bych řekl. Je to podle mě volné. Řemenoc. Aha. On je spíš docela na ovno, ten napínak. Aha. Tak ono možná, jestli tohle není celý problém. Že by to prokluzovalo. Jo. Nebo jakoby chápeš. Jo. Podle mě ten řemen bude prokluzovat. Takže musím koupit novej tady ten sráč. Asi nejlepší varianta. Takže Altík byl pek hovnu zbytečně. Bys tak dával 12 jenom proto, že to prokluzovalo. A teď to zjistíš. Do prdele. Ale tak furt tady to můžu vrátit, že? Zkusím ho zapojit, uvidíme, co to udělá. A jdem to zkusit nastartovat. Takže to takhle vyzkoušáme. Podle mě bude prokluzovat spíš ten řemen. No, nesvítí, no. Že alternátor nám nejspíš dobí. Zkusíme. Necháme běžet. Zkoušíme, kolik dává tady zpátky do baterky. Zpátky do baterky. Tam jde 14 V. Tady. 14 V nám jde zpátky. Což předtím nám šlo 12. Když jsem zapl světla a podobně, tak šlo 11. Já zkusím, jestli zapnu nějaké spotřebiče. Jakoby zapnu troubu, saunu dám naplno a uvidíme, co tam dělá. Teď nám jede topení naplno, svítí dálky a normální světla, blinkry a ještě jsem zapl saunu. Kolik dává teď?
a dává 13,8, to je nádhera. Na to, že má takovou teď spotřebu, tak je to fajné. No, tak opravené, ale stejně koupím ten napínak. Radši. Děkuju. Koba Sima, jako hlavní kameraman. Teda nevíš, že má natáčet, kolik voltů to dává. Ale to jsou malé věci. To dělá řemen. No, ty vole. To není sen, tohle čatovat. To není sen. To je velmi zlé. A opět se zahřívá, když se roztrhne. No tak to je problém, čatov. To je problém. To je problém. Když to chcípnem, já schválně otestuju teplotu nahřívaného řemenu. A řemen, no jo, ten je pěkně horký, takže to je problém. Je mu hodně, takže problém nevyřešen. Za mě, jdeme najít na auto Kelly. Vyřešen, ale při řešení problému prvního vznikl problém druhý. Při řešení prvního problému vznikl problém druhý. To jsem očekával, no, ale tak já objednám teda ten napínak, až ho radši vyměníme. Je to kládka jako každá jiná. Možná rovnou mi tam klepe i vývěva, hodí nám i tu vývěvu, hodí mi to za 6000. A to tak je u těch starých aut. Takže jdeme zkusit najít ten napínak. No takže dle mého názoru umřela celá tato napínací jednotka. Já to teda teď zkusím asi demontovat, když už jsme v tom. Znovu si zvednu řemen. Zkusím to demontovat, uvidíme, co se s tím dá dělat. Objednáme ten samý díl. Protože my nekončíme, my si nevzdáváme. A pokud to dneska demontuju, což to demontuju za chvíli podle mě, tak ještě mám mechanický spojkový váleček, tak ho zkusím vyměnit, uvidíme, jak se tam půjde dostat. Serem je, že jsem to neudělal, když jsem měl převodovku dole, jsem blbec, ale uvidíme. A jdem na to. Jako fakt musím říct, že někdy ty inženýři to mají fakt dobře vymyšlené, že tady je docela poměrně dost místa, tady je jeden šroub, tady vzadu. Tady v těch místech je druhý a teď podle mě jenom povolíme tady tenhle ten, aby jsme vytáhli tu tyčinku. Nevím, co tam je, vy mi to řeknete možná. Je to Torx, Imbus, je to Imbus. Tak, vytáhneme tuto a teď, jestli se nepletu. Yes. Tyjo, jak kdybych to někdy dělal, tyjo, normálně. A teď to celé. Jo. A jo, tam je bordel, jak si měl. To nemůže fungovat, tohle. Tohle je podle mě přesně jenom ten díl, který potřebujeme teď reálně. Že tomuhle nic nebude. Tomu nic nemůže být a tohle... tam bude špína v tom. Tam v tom bude špína. No takže já jsem si vzal ten napínák sem. Bohužel je prostě úplně zatuhlý, jako... To prostě jde cítit. Já jsem ho trošku pročistil, ale je prostě zatuhlý, úplně rozebrat to nejde. Nicméně já ho tam teď ještě mrdnu zpátky, aby to bylo pojízdné to auto. A objednal jsem nový, je to jen v Německu, přijde to za dva dny. Že mě sere, ale nedá se svítit. Tam ta oprava musí bohužel počkat, čekáme, až nám přijde díl. Ale tady už máme teda nový mechanický spojkový váleček. Není to váleček, jak jsme zvyklí prostě z Bavoráku a podobně, že by byl, tyvo, co tohle je jako... Není to mechanický, není to váleček jakoby kapalinový, tak jak jsme zvykli prostě z Bavoráku a podobně. Je to prostě takovýhle čistě mechanický, prostě jenom páka, která funguje na bázi vaší nohy. No, jak to tam drží? Tady můžete vidět dvě džury, jako klasicky, které jsou tamhle na motoru. Na střední dělat přednášky? Tak vysvětluješ dobře, hej. Že jo? Prostě úplně... No. No a kde máme spojkový váleček? Ten se nachází na převodovce. Ten se nachází tady v těch místech, já vám ho ukážu, to je on, mého srdce šampion. Tady tohle je spojkové lanko, to si musíme odpojit. Já už teď nevím, jak to bylo, jak se to odpojovalo, ale vím, že to nebylo nic složitého. Možná, no, tady máme, tady je jeden šrub. Tady vidíte jeden šrub a vevnitř, jakmile to odklopíme, tak bude druhý. Já jsem se tady teď snažil vám ukázat, jak odpojuju to spojkové lanko, bohužel se to odpojilo samo. No, a teď jako co to je? Však tam nám vadí šroub z nápravy. Nebo tam se jako dostanu.
Mně teda přijde, že mi tam vadí ten šroub. Uvidíme, doufám, že to nedojebu, protože jestli to dojebu a ta převodovka bude muset dolů, tak jsem v koncích, přátelé, to jsem v koncích. Ale jako jak vidím, jak to je také vajíčkové, tak jsem zvědavý, jak tohle trefím do toho držáku. Na rovinu, nebyl to úplně sen. Nebyl to úplně sen, protože vám tam vlastně vadí tady vzadu šroub na... Vadí vám tam šroub na nápravnici, ale dostali jsme ho ven. Toto samé, teď jenom aby se nám tam to vešlo, protože tady ten šroub nešel vůbec, tady ten, že jo, protože tam vadila ta nápravnica. No strašně rád by se vám to natočil, přátel, ale prostě tohle musíte pochopit, že tady se dostat je pěkný voser. Tady tenhle ten šroub vám tam bude vadit, ten tam prostě vadí, tenhle ten. Ale zatím to vypadá, že tam nějak jsem, doufám, ale asi jo. No a teď musím dotáhnout tady je jeden šrub, tam je druhý vevnitř, takže to dotáhnu. Na tohle je, nic za to musím nějak dotáhnout prostě a tu jsem podřený jako Ralfa, já to musím prostě nějak dotáhnout. YouTube mechanik. Já to musím nějak dotáhnout a... Přihlásíme se, jestli to funguje. No, hlavní důvod, proč vlastně jsme to vůbec měnili, je za prvé ten, že to bylo takové vachrlaté. To falcuje to pěkně, ale druhý důvod byla tady ta guma, která na tom předchozím, řekl bych, na 100% umřela. Teď jsem právě utrhl to, za co se to tam má dávat, takže vlastně tyhle celá ta výměna bude úplně k hovnu, vole. Uvidíme, všude to máme zapojené. No úplně! Dobré, povol! Fílo je dobře? Ty vole, jak nová. Ale nerozpadlo se, to je důležité. Já jsem sice taky úplně ve snu, ale to si nedá mi to. Ty vole, vodostýná teda. Taková pevnější, jako. To je hodně sen. To je dobré, akorát teda mě teď mě sere ta guma, funguje to, takže sem, aspoň dneska jsme něco udělali, máme nový altík, počkáme si na tu napínák toho řemenu, koupím vývěvu, za chvíli to auto objede svět, to vám slibuju. Takže máme tady den D, konečně nám přišel očekávaný díl, což je... Putin přišel. Aha. Den, ne? Jo, tak. Jo, ježiš. No, napínák. Vypadá v pohodě, je to značka INA, takže jakoby INA značka. Je to asi... Je to naple? Je to asi, jakoby není to opět dělané na sevření. No, ale... máme tady zelíčka, čau zelí. Máme tady INOvé šrouby nám k tomu dali, takže snový. No, a já ho tam teď jdu naimplementovat. Ukaž, jak to vypadá, je tam všechno. Všechno by mělo být stejné. Romania. No tak to je, ale ovšem paráda. Takže jdeme si sundat tu starou a dáme tam tuhle novou a doufejme, že to bude cajk, ale mělo by. Uvidíme, co bude dělat ten řemen. Kdo si pamatuje, co dělal předtím? To je velmi zle. Tak teď by to snad mělo být cajk. Takže jdeme to demontovat. Takže pro ty z vás, tady se nachází ta kladka, už je vyměněna. Trošku mi přijde, že to úplně neštimuje tady, jakože to není zároveň. On to nejde vidět? Jo, jde to vidět. Jo, není to úplně ve snu, ale jdem to zkusit nastartovat. Čeho mi to zabít? Jdem to zkusit naštorcovat. Vyřadíme. Uvidíme, co to udělá. Jdeme na to. Za mne svítí. Kontrolujem, co dělá řemen. Co to kurva je? Co to, proč to dělá tohle? To dělá to samý, ty vole. Tak teď jsem to jel.
No. Tak já jdu přemýšlet. No takže, přátelé, přišli jsme na jednu věc. Tady máme rameno na pínáku řemenu a jak můžete vidět, tak tady nám máme docela vydřený kus. Přišli jsme na to, na klubu, že tady vidíte ten domek, tak prostě tady má být pouzdro, které tady není a je to vlastně vydřené o tu horní hranu, jak to tam furt se mrcá silo. Takže já teď aktuálně musím sehnat vlastně celý ten domek asi, že to pouzdro, eBay a minimálně měsíc to sem půjde, což je prostě hloupost a vtipné, klasicky píšeme na klub prostě transporter T4 a hned tam týpek píše, že jestli nevíme, že tam má být pouzdro, tak ať to radši dáme někomu, kdo tomu rozumí a že to je španělská vesnice pro nás a tak. On asi jako, víš co, chápete, co na to říct, co si myslíte o takových lidech prostě. Jako za mě to je úplně těžký odpad, protože přece jenom já nejsem profik na transportery. Těžký odpad. To je olovo, že? Těžký odpad. No má těžký kovy. No má, víte co, tak jako já se tady jako snažím o tom zjistit co nejvíc, prostě zeptám se na něco a týpek tam úplně disuje, že to... No, schválně napište do komentáře, co si o těchto lidech myslíte a kam myslíte, že patří takový lidi. Je to samozřejmě nejaktivnější přispěvovatel na tom klubu, to tam má přímo tak napsané. Takže, co si o tom myslíte? No, já si jdem schválně nějaký díly, já vlastně objednám nebo tady to rameno, zkusím se na ten domeček, když to neseženu, tak prostě hod, budu sebou vozit řemen a budeme jezdit dál. Budu to sehnat, zjišťovat, smontovat to a jdem dál. Takže, přátelé, bracha už odjel, on už tady není. A mě napadl úplně kulišácký plán, protože já jsem vlastně koupil nové tohleto rameno, protože tady vlastně nám chybí, jak můžete vidět, 3 mm materiálu, jak se to tam prostě klepalo. Ví jak dlouho, podle mě třeba 50 000 km se tam klepalo. 100 000 let. 100 000 let. Medíme se, že tyhle vedle. Jo, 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 triceratops normálně. Tyhle vyla ze skvíně. No, a mě teď napadl kulišácký plán, že to tady prostě dovařím. Dovařím tady ten matroš, zbrousím ho flexou a uvidíme, jak to půjde. Protože mě napadlo ještě udělat pouzdro pro to, protože prý tam má být nějaké pouzdro, ale mě teda, sakra, jsem se zasekl v helmě. Kurva, proč to nejde utáhnout, bracha? Se skurvilo. Takže Kuba zničil helmu. No, takže mě napadl kulišácký plán, že to tady dovařím, zbrusím to flexou, jdu to zkusit dovařit a uvidíme, jestli to bude fungovat. No, takže takto jsme tady přidali ten materiál, můžete vidět, a já to teď zkusím zbrusit. Normálně flexou a uvidíme. Nechal jsem tam trošku víc matroše, protože nám tam chybí materiál v tom domku. No a počkám, až to trošku skladne a dám to na auto, uvidíme, co to udělá. Zdravím vás, přátelé, krásný den. Máme tady, jak můžete vidět, další day. Dneska teda není moc pěkně, nicméně proč jsme tady dneska, protože vlastně se nám nepodařilo opravit ten klepající řemen. Na internetu jsme zjišťovali spoustu věcí, nějak jsme to řešili a nakonec nám bylo porazeno, že máme zkusit dát kratší řemen. Takže já jsem prostě koupil kratší řemen. Čau, Ralfe. Ahoj, čo. Jo, sranda. Ahoj, dobrý. Takže jsem koupil kratší řemen a my teď vyzkoušíme, jestli tam bude pasovat, jestli vůbec má stejný ty drážky, což jako... Já jsem koupil prostě 6 drážek, neřešil jsem to a koupil jsem o 4 cm nebo o 35 mm. O 3,5 cm kratší řemen. Uvidíme, jestli se tam bude dát dostat, tak jdem to zkusit. Já jsem zponovaný. No ne, tak pokud bude jako ten napínák jako fungovat, tak by to mělo být v pohodě, že jo? Drážky jsou nějaký jiný, že jo? Taký pacatý. Ale třeba ne. Dohle mi nějaký tady gec. Jdem zkusit sundat ten starý, no, tak jdem na to, to už máme jednoduché, už na to máme systém, tady prostě jsem si vyměnil ten zjebaný, vole, imbus, dal jsem si tam na mé takhle 13. Máme řemen pryč, ty drážky jsou trošku jiné teda, jsou, jiný. Jsou hodně široký a není takový moc ta prohubeň, tady je větší prohubeň. Tyhle no, to je možná problém. Zkusíme ho tam. Ty vole, ještě.
Ne. Málo chybí, kámo. Tak počkej, tak to povolá, já no. Si to přechytnu. Máš to pouzdro už nějaký hotový. Ne. Zatím byla varianta tamhle, že? Zkusíme nastartovat, no. Buď se roztrhne, nebo ne. Neroztrhne? Jako ne... Je tam ještě prostor, tam byl kousek. Co? Furt to dělá. Fakt. Tak já nevím. Víte, co to znamená? Nechám to teď tak, nebudu to řešit, dám si náhradní řemen do transportéru, seženu ten domeček, protože tam prostě očividně chybí to pouzdro. Uděláme to tak, nic jiného nám nezbývá. Jdeme to vytáhnout a čekáme na další práci.